Tak si dáme po té pěkné. Kluci, po té prohlídce, vole, ty hráze, jo, tak půjdeme si dát to pivko, si půjdeme dát, jo. Jdeme na pivo. Jdeme na pivo, jo. Vlastíku, jak se jmenuje ta hospoda vůbec, jak tam jdeme? Na hráz jdeme, jo. A my jdeme na boudu. A ty nemůžeš dát, no. Tak se koukneme, jestli pasou tu vůbec nějaký ty kapři. Je, tady je toho. Já vám ukážu hráz malý přehrajit, a bude v jednom místě. Já jdu na boudu. Hele, Vlasto, nahazovat nemá, Vlasti, kolem čeho? Oni, když jsme šli, tak kolem těch hráze šli. Ano, vlastně konázovat ryby nemá, veď, už nic nemám nahazovat, když tam něco. A můžeš, není, není. On je porybnej, vole. Tak mi ty zapiju. Já jdu se. To bych tady dělal. Já jsem duch, chci pro chvilku, a bych pro chvilku. Oni ty ryby po nich kňapou. Já nebudu pivo, vole. Na hodinu bych to vzal. Ne, vole, mě je vedro, kurá. Já jdu. Takže Olíne, ale ne, abys nám odjel, pivo. Ale. Pak seš jediný, kdo má klíče. Jo. Já mám sice dvoje, ale jsou všechny tam zamčený. Neboj. No. Kdy přijete? Dneska. Máme dvě a den. Dneska přijete. Já případně zavolám. Kde jsem horký. Kde jsem dal na komín třeba ty klíče, no. No, na komín, vole. No, no, tam budeš čekat na nás, vole.